bože, rychle, ten muž krvácí. Rychle. Pane bože, doufám, že bude v pořádku. Pane doktore, pospěšte si. Myslím, že ta operace bude trvat dlouho, ale pípá nám to opravdu nějak divně. Píp, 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 píp. To znamená, že umřel, takže už se nebudeme snažit. Už Ne. umřel. Čas úmrtí 12:58. Tak a co bude v dalším díle, to uvidíte příště. Ahoj!